Děti, škola, rodina, žijeme tu společně. Takové bylo téma veřejného setkání, které se uskutečnilo v centru Fénix v Českých Velenicích na začátku června. Agentura pro sociální začleňování ve spolupráci s Městským úřadem České Velenice zvali všechny, které téma vzdělávání dětí ve městě zajímá. Zatím jsme opravdu v prvopočátku, nicméně začal nám fungovat od nového roku nízkoprahový klub Brána v Besedě, který je opravdu velmi naplněný, děti tam chodí hodně a jsou tam už vidět nějaké pokroky, nějaké postupy. A vlastně tímhletím touto další spoluprací se budeme snažit pokračovat dál, aby se to rozdělo těch projektů víc, aby mohlo být víc doučování pro děti a i víc těch volnočasových aktivit. Nízkoprahové centrum pro děti začalo fungovat v březnu a volný čas tady tráví kolem 40 dětí. Některé chodí pravidelně, některé chodí třeba s jednou za 14 dní, jednou za týden, ale většina chodí pravidelně a náplní bývají různé sportovní aktivity, volnočasové aktivity, tvořivé aktivity, ty je hodně baví a samozřejmě teda ty sporty, ty je baví, protože vyřádit se na zahradě, to je pro ně to nejlepší a každý den máme tu mimoškolní přípravu, takže alespoň tak půl hodinky se vždycky věnujeme něčemu do školy. Klub pomáhá i maminkám. Tam už holčičky dochází a teďko teda určitě budeme se soustředit i na to doučování, aby tam teda holčičky chodily, ale chodí do školky, takže nějak je nebudu tlačit do dalšího, kde by jako se pak ještě museli přes prázdniny nebo to. Ale určitě využijem všeho, co půjde. Rodiny rády využívají také doučování, které děti absolvují s terénní pracovnicí. Co se doučuješ? Co mi třeba nejde, třeba matematika nebo angličtina nebo čeština. A kdo tě učí? Tanička Vanová. No a jak dlouho už takhle spolupracujete? Já nevím, jak je to už 2 roky. A daří se ti lépe? Ano. Od srpna se ve městě chystá řada nových služeb pro děti i rodiče. Bude to určitě třeba předškolní klubík pro věkovou kategorii vlastně jakoby školkových dětí, kde bychom chtěli, aby se nám zvýšil hlavně počet těch dětí, které chodí do školky, což se nám tady ve Velenicích úplně moc nedaří, aby ty malinký chodili do školky. Letos je nově vlastně od září povinná předškolní docházka, tak tam už je to daný zákonem, ale rádi bychom, aby tam chodili i ty mladší. Takže tím předškolním klubíkem se budeme snažit naučit tyhle ty děti chodit do tohle prostředí, aby vlastně už byly předtím, než jdou do školky a potom následně do školy, zvyklí na kolektiv a zvyklí na nějakou autoritu paní učitelky a podobně. Přibudou také takzvaní průvodci dětí ze školky do školy, doučování zdarma ve škole, v klubu i přímo v rodinách. Projekt podpory vzdělávání by měl trvat do roku 2020. I o tyto služby zřejmě bude zájem. Určitě, dala by ti do toho, jak to tam říkali, do toho předškolního klubu bych ji dala, tuhle tu malou. Jak máte vlastně staré děti? No tuhle je 2,5 a malý mu je 5 měsíců. Využiju. A co třeba, to doučování nebo pro ty předškoláky? To doučování a předškoláky, já mám kluka i holku. Jak máte staré teda ty děti? Jedny bude 6 teď v červnu a Mariovi bude v září 8. V druhé polovině setkání se diskutovalo o školství. Nechyběli zástupci pedagogicko-psychologické poradny, zástupci města a zdejších škol. Závěr setkání patřil kapele Gypsy Suno z Ledenic. Ta se postarala o opravdu neformální atmosféru a tak se v předsálí centra Fénix nakonec i tančilo. Mírový běh se prostřednictvím štafety běžců z Pochodní dostal z Rakouska na Lipensko na české území a jednou z jeho dalších zastávek byly České Velenice. Tady se do štafety aktivně zapojili. Jako první se přidali středoškoláci.
Trasa byla od začátku města vlastně za Pepíkovému távořiště a běželi jsme, základce tam se k nám připojila základní škola a běželi jsme až sem. A kolik vás běželo ze střední? 2 třídy, SK1 a P1. No a trénovali jste nějak předtím? Ne, my jsme to zjistili asi v pátek až. No a co, běh dobrý, vydrželi všichni? Jo, někteří tam zůstali, ale jakože pak šli. A nejezdíte radši vlakem vzhledem k zaměření té střední školy? Jo, radši mám vlak. Před základní školou už děti běžce z pochodní netrpělivě vyhlíželi, aby je doprovodili na sídliště na Sadech. Já jsem z 8. třídy a celkem nás běželo 3 třídy, 7., 8. a 9. A byl to dlouhý úsek? Ne, byl to kousek. A trénovali jste trošku nebo běháte běžně úplně? Po každý na tělocviku běháme. No a jak se vám líbil program, který tady připravili běžci? Je pěkný, zajímavý a i přínosný, že jsme se dozvěděli něco. Pochodeň se symbolickým ohněm tady putovala do rukou místostarosty města. Jsem velice rád, že město České Velenice se do této akce zapojilo, že vlastně běžci a sportovci, co šíří tuhle tu myšlenku míru, zavítali i sem k nám do Českých Velenic. Velice si toho vážíme, program je úžasný. Sami slyšíte, jaký to má ohlas, děti jsou z toho nadšené. Jsem velice rád, že se to tady uskutečnilo a že nám vyšlo i počasí. Je to krásné pondělní dopoledne. Běžci se představili dětem ve svých rodných jazycích a nechyběla ani píseň mírového běhu. Je to vlastně nejdelší běžecká štafeta na světě a my běžíme s touto pochodní přes Českou republiku a jsme moc rádi, že jsme tuto pochodní mohli donést dnes i do Českých Velenic. Jinak ten běh vlastně se běhá už 30 let, založil před 30 lety v roce 1987 indický sportovec a filozof Sri Chinmoy právě s myšlenkou, že mír začíná v srdci každého člověka, že vlastně každý z nás můžeme udělat něco pro to, aby v tom našem městě, v naší rodině byl mír a takhle vlastně ten mír se mohl šířit od nás k dalším lidem do světa. Jak je složený ten váš běžecký tým a kolik národů vlastně obsahuje? Tak ta pochodeň běží přes 150 zemí světa, ale dnes tu máme asi 18 zástupců z různých zemí. A jinak ten tým se mění, je to štafetový běh, takže každý, my jsme všichni dobrovolníci, takže někdo zůstává třeba týden, někdo 14 dní a pak přijde někdo jiný z další země, takže ten tým se neustále obměňuje. A máme tu asi 2 běžce, kteří běží skutečně přes celou Evropu. Tady v Českých Velenicích vám připravili poměrně vřelé uvítání. Zatím jaké byly ty reakce a jak se k vám tam města či obce chovají? Musím říct, že v Českých Velenicích je to asi nejkrásnější přivítání zatím ve všech českých městech, kde jsme zatím probíhali. Jinak všude se zapojí velmi ochotně, velmi jsme rádi, že lidé tu myšlenku přijímají a že s námi se do toho zapojí. A vy sám osobně, kolik si dáte kilometrů, kolik budete mít v nohou? Tak my každý den jako tým musíme uběhnout zhruba 70 až 100 kilometrů, ale střídáme se, takže každý běžec uběhne tak kolem 15 až 20 kilometrů za den. V České republice uběhl mezinárodní tým celkem 900 kilometrů. Trasa vedla přes Brno, Olomouc, Zlín až do Valašského Meziříčí a pak dále na Slovensko. Evropská část trasy odstartovala letos v dubnu v Irsku a bude zakončena 8. července v běloruském hlavním městě Minsku. Tam se její účastníci setkají s týmy, které absolvovaly trasu přes Rusko a Asii. Tancování, zpívání, cvičení a radost dětí i nadšení rodičů. To všechno nabídla školní akademie v Českých Velenicích. Nechyběl na ní ani zdejší starosta. Tak je to asi nejnavštěvovanější kulturní akce v Českých Velenicích, protože natáhne rodiče těch dětí, které tady vystupují a ta beseda je beznadějně naplněná, praská ve švech, jak se říká, doslova do písmene. Takže na závěr školního roku takové odlehčení, představení toho, co si děti připravili pro to, aby se s tím školním rokem rozloučili, tak je to krásná akce a my ji samozřejmě podporujeme. Zatímco děti i s trochou trémy čekali na své vystoupení, nebo už přesně podle programu řádili na jevišti, v hledišti jim pochopitelně drželi palce právě rodiče. Mám tady dceru Elišku Jandovou, končí 9. třídu a jsme zvědaví, co si všechno pro nás připravili, nebo i tady pro ostatní rodiče. Důležitý je, že mám tady dcera, ona třetí bečka, bude tady chvíli, doufáme všechno dobrý. Děkujeme vám moc, děkuji.
Příprava školní akademie, i když už se jedná o 16. ročník, potřebuje mít vždy hlavního šéfa, v tomto případě šéfku. Děti i učitelé připravují akademii nejmíň půl roku podle toho, jaký jsou děti, jaký jsou učitelé, a zájem ze strany rodičů určitě je. Jak vidíte, tak hojnost je tady velká. Českovelenická škola má kromě 130 dětí v mateřské škole i 315 těch ve školních lavicích. V letošním roce ji opouští 27 deváťáků. Pro ty byla akademie vlastně i momentem slavnostního rozloučení, na které se dokonce speciálně oblékli. Především to byl nápad holek, který se nám vlastně starali o celý tenhle rok, který nám pomáhali vlastně s ročenkou i s tričkem. Takže všechno díky holkám jsme dokázali. A co ty jako zástupkyně holek? No, já bych řekla, že vlastně ty trička jsme vymysleli společně a že se všem líbila. A jaké je loučení se školním rokem z jiného pohledu, když akademie je taková sladká tečka? Tak samozřejmě převládá únava, protože ten školní rok byl pracovně dost náročný, ale máme před sebou prázdniny, učitelé i žáci zasloužený odpočinek a letošní akademie určitě bude tak pěkná jako ty předchozí. Když se tedy všichni mohou těšit na prázdniny, tak ať se vydaří alespoň tak dobře jako tahle Českovelenická školní akademie.